Takže dneska jsme na revíru soukromým na Sumčáku, je to u Karlových Varů a ukážeme si dneska hladinovou montáž. Je tu totiž málo hloubky, vyloženě mělčiny tamhle dozadu, tím pádem je třeba trošku změnit tu sestavu a tady by ten podvodák prostě nefungoval. Takže ukážu vám to samozřejmě na slovo vzaty. Čau, takže jak říkal Zdeněk, jsme na rybníku Sumčák, našem rybníku, který je zaměřený hlavně teda na lov sumců. Je to poměrně dost mělká voda, průměrná hloubka kolem 1,20 m, maximální hloubky 1,5 m, a na takovýchto typech vod se tato montáž bez kačeny, bez olova, nemusí to být, jak říkal Zdeněk, přímo ryba vyvázaná na hladině, může klidně třeba jezdit půl metru pod hladinou, nicméně nepřekáží tam to olovo, ta kačena, nepůsobí to tolik rušivě a ty opatrné ryby, které na takovémhle revíru jsou časem samozřejmě opatrný, tak tohleto přijímají s větší důvěrou. Jo. Navíc se to nemotá, nemá to prostor pro nějaký motání a takhle, protože nemůže se ryba zamotat třeba za volovo s tou kačenou, je to prostě perfektní. A já nevím, 100% to přechytá všechny ostatní způsoby na podobných typech vod. Takže ukážeme si tu montáž, ta je jednoduchá, tu už znova dělat nebudu, protože vlastně je úplně stejná jako u podvodního splávku, akorát u toho není ten podvodák. Je tam takhle jednohák, trojhák, šňůru zase máme huprovku, protože je to jedna z nejkvalitnějších, kterou teda můžu všem doporučit. A tady vidíme, jak je to navázaný. Klasicky prostě protáhneme očkama prutu kmenovou šňůru a k tomu navážeme samotný návazec. Nic jiného tam prostě u toho není. Je to absolutně nejjednodušší způsob chytání. Kolikrát ty nejjednodušší prostě věci fungují úplně nejlíp. Takže tady máme připravenou už montáž přímo k zavezení. Máme tady karase, takže ho napíchneme za hřbet. Tím pádem on nám bude čeřit tím hřbítkem hladinu, co si za chvilku ukážeme. A trojháček tady dávám do prsní ploutvičky, jo, aby ho ten sumec při záběru mohl snadno vyškubnout. A došlo spolehlivěji k tomu záseku. Někdo to nechává vyset volně, taky se to dá, ale často se to kolikrát zamotá, zajebe se to tady za ten hák a to nebývá úplně dobrý. No. Já to dělám radši takhle, ale je to na uvážení každého kolegy. A tady nahoru, aby se nevyháknul, tak se používají zarážky, může to být gumák, kusek, cokoliv, ale pojistí nám to vlastně, tato zarážka nám pojistí ten protihrob, protože když to tam nemáme, jak se často stává, že ten karas nebo jiná ta ryba, jak je divoká, nebo i při nějakým nepovedeným záběru, při nějakém ataku toho sumce, tak ten háček prostě vyklouzne a rybka nám spadne, jo, z toho nosního háku. Je to zbytečný píchat prostě 10 ryb, když tam může vydržet 2 dny klidně jedna ryba. Takže máme to připravené všechno k zavezení, rybku v kyblíku, trhačku, máme připravenou, přidělanou tady na obratlíku na tvrdo. Když je tam ten jednohák, trojhák, tak já to vážu na tvrdo, ne přes karabinu, aby ta trhačka potom praskla hnedka při tom záběru a kolikrát to pomůže k tomu záseku. Nebo aspoň přilepení toho sumce, takže stihneme doseknout, když třeba klimbáme jako pan Cingroš dneska při záběru, tak potom se často stává, že ten sumec, když je tam slabá trhačka, trhačku dáváme tak kolem 35, někdy dávám klidně 40, protože když tam slabá, někdo používá třeba 20, to je nesmysl, sumec to utrhne a když to nestihnete okamžitě zareagovat, tak to stíhá vyplivnout, prostě tam nedochází k žádným samozáseku, když je tam 35, 40, tak ta ryba se přisekne a máme čas prostě reagovat. Vyvážet budeme ke druhé straně, tam jsou mělčiny a různý prostě zajímavý místa, kde bychom toho sumce mohli čekat, to znamená různý potopený stromy, keře a místa, kde se zdržuje bílá ryba, za nimi samozřejmě tam jíždějí sumci, nebo tam i ty sumci v tom můžou být schovaný. A jelikož nám tady ta ryba tolik nereaguje v posledních týdnech, protože, jak jsem říkal, tak jsou docela opatrný. Byl tady velký tlak, který by se tomu přizpůsobí, učej se a potom už chytit tu rybu na takovýmhle typu vody nemusí být vůbec jednoduchý, jak se může na první pohled zdát. Ale tím, že máme docela špatný počasí a hlavně tenhle ten provizorní člunek, tak já to vyvezu, demonstruju to tady u té větve. Jo. Je to vlastně podobný místo, jako je naproti, akorát samozřejmě si to nebudeme vozit pod nohy, protože tady nejsme až tak ticho, jak je potřeba, jo, aby ten sumec tam měl klid a s důvěrou to mohl sebrat, takže si to vyzkoušíme. Máme si takovouhle větvičku, nic složitýho na tom není, nebo něco podobného, prostě nějaký útvar, o který se to bude dát vyvázat, tak aby nám to hnedka při vypínání třeba nespadlo, nebo při prvním nějakým drbanci, což se taky stává, že už se to blbě vyváže.
musí být trošku prostě pevnější, třeba větev nebo pružná. Takže vyvázaný to máme. Teďka si to vypneme a musím odjet tím člunem kousek a kolega ze břehu nám dopomůže. Tak vypínej! Takže rybičku položíme rybičku. Teďka to vyšponujeme tak, aby čeřila hřbetem hladinu. Tohleto sumce dost láká i na delší vzdálenost, na těchto těch mělkých vodách. Samozřejmě někde, kde máme 10 metrů, tak ho to asi třeba nezvedne, pokud bude lovit zrovna u dna. Nicméně tady na takovéhle vodě, prostě i když loví, i když jede pod ně, tak v metrový hloubce, v metr a půl tu rybu zaznamená na té hladině a zvedne se pro ní. Je to pro něj prostě dráždivější. A i z velké dálky je schopný takovou rybu zaznamenat. Další možnost je ta, že tu rybu víc potopíme, nemusí to být přímo jako hladinovka povol a ryba si jezdí třeba půl metru pod hladinou, stahuje to půl metru 70 cm, ale jezdí prostě pořád jenom na tom volném návazci. Je to taková alternativa, je to pořád chytání bez volova, bez kačeny a pořád je to důvěryhodnější pro ty ryby, než když je tam nějaký volovo a nějaká kačena. Spousta sumcařů používá kačeny jak kuželky na bowling a to mi přijde víceméně i poměrně legrační a zbytečný hlavně. No, takže v jednoduchosti je síla a funguje to, máme na to spoustu krásných ryb. Uvidíme, budeme doufat, že ráno si natočíme i nějakou rybku, kterou bychom tímhle tím způsobem celstili. Jo? Takže jak jsme se ukazovali tu montáž, tu hladinovku, tak tohle jsme chytli. Máme tady nějaký lidi sympatický, kteří začínají s lovem sumců, takže si chtěli chytit nějakou pěknou rybku, což se splnilo. Tohle je ryba 170, což musí potěšit už každýho, vždycky nějakých 30, možná 35 kg, nádherný sumec. Takže jenom pro ilustraci, jak funguje na mělkých vodách hladinovka, kterou spousta lidí nezná a podceňuje.